Tak životně nejdůležitější rozdělme na dva pohledy. Jsem já jako fyzická osoba a pak je to samozřejmě firma. V pohledu firmy je nejdůležitější to, aby firma byla zdravá, aby firma opravdu fungovala. A v pohledu člověka jako samotného je to samozřejmě nejdůležitější zdraví. Zdraví, k tomu, jak se říká, klid a životní pohoda. Naplněná vize je právě to, že když teďka na konci naší kariéry se podíváme zpětně na náš život a vlastně na fungování ve firmě, tak je to, že si můžeme říct, že co jsme byli schopni udělat je víc než to, co jsme vlastně neudělali. A naplnění vize je v podstatě i to, že jsme dotáhli firmu tam, kde teď je, to znamená, je to solidní firma, která má opravdu zvuk v republice a to taky není dobré, to tak říct. Ale je to dobré.